Čau. Teďka si něco řekneme o té drážce, což je taková finálka u toho šandalu. Tady ten je starý, to je dělaný tady těm nožem. Tady v Brdech se tomu říká fugovník. A tady je to řezaný, tady je to frézovaný, tady je to taky řezaný. No, vidět, že ten vnitřek je rozškubaný od té cirkulárky. Tam vidět prostě dva řezy prostě, jo. Tady to je na fréze, tam je to takový jako čistější. Tady to tuším taky a tady je to drápaný, teda ručo. Ta hloubka té drážky je kolem 2 cm, u těch starých centiák a půl. Ta šířka, aby tady zůstal nějaký materiál, jo? Když se to prostě oprší, od sluníčka vyšisuje, to jde třeba o půl centiáku pryč, tak aby tady zůstalo nějaký maso, jo? Takže tohle to je špatně. Tak když jsou tam ostrý hrany, to je prostě špatný. Musí tam zůstat takhle aspoň 2, nejlépe 3 mm na boku, aby tam zůstalo, jo? Tak, jdem na to. A udělá se první ta drážka, kde se vlastně jenom udělá tou špičkou takováhle drážka, která pak vede ten nůž při té hlubší drážce. Jo, ten nůž má dvě ostří. K tomu, aby se to otáčelo a z každé strany bere vlastně jedno. Já udělám na čisto jednu stranu, 20 cm, pak to otočím, udělám druhou stranu a pak udělám ten prostředek.
Jo, drážka hotová. Na boku zůstane nějaký materiál. Tady je ta špička. Jo, takže takhle se dělají ty drážky.